letajícího kola F-Bike vznikl ze společné diskuze 3 firem, které participují na projektu. Firmy Evector, která má rozsáhlé aktivity v letectví a inženýringu, firmy Duratec, která patří k lídrům v oblasti high-tech rámů a bicyklů, a firmy Technodat, která podporuje firmy Evector a Duratec v oblasti 3D PLM řešení od Dassault Systems a která disponuje desítkami inženýrů nasazených v zákaznických projektech. Cílem projektu byla studie unikátního výrobku bez ambice sériové výroby. Projekt letajícího kola byl odstartovaný v únoru 2012. Do konce května 2012 byl dokončený virtuální prototyp výrobku na 3D Experience platformě Dassault Systems. Od června do konce srpna 2012 vznikl fyzický prototyp. Na začátku listopadu 2012 začaly vzletové zkoušky, které byly na konci listopadu přerušeny. Fyzický prototyp prošel optimalizací a letové zkoušky byly obnoveny v únoru 2013. Na konci března pokročily letové zkoušky k plné ovladatelnosti létajícího kola pilotem na zemi. V srpnu 2013 byl projekt F-Bike převedený z verze R2012X na R2014 na cloudu. Po převodu byly řešeny některé dílčí části projektu. Lighthouse program, což je V6 řešení od firmy Dassault Systems na cloudu, umožnil efektivní spolupráci v rámci projektu létajícího kola, kde spolupracovali 4 týmy ve 4 lokalitách po celé České republice. Hlavní přínosy tohoto řešení vidím v tom, že uživatelé mohli spolupracovat online v rámci jedné databáze s překvapivě rychlými odezvami systému i se sestavou s relativně velkým počtem dílců. Díky nové architektuře a jednoduchému uživatelskému rozhraní bylo možné rychle zapojit další uživatele do projektu a zpřístupnit jim relevantní data pro práci. Velkou výhodou je možnost procházení strukturou 3D sestav na tzv. Otočném stole i s možností zobrazení připojených obecných dokumentů, jako je Word, Excel, PDF a podobně. Podstatný je hlavně fakt, že na projektu mohli efektivně participovat i manažeři a pracovníci bez znalostí CADovských nástrojů. Na definování systému v rámci Lighthouse projektu bylo velmi rychlé. Tím, že Lighthouse projekt běží na cloudu, není potřeba instalace žádné serverové části aplikace, to znamená žádná příprava aplikačního nebo například licenčního serveru. Definice infrastruktury v rámci projektu byla taky velmi jednoduchá. Administrátor projektu přizve spolupracovníky e-mailem, nadefinuje patřičné role v rámci projektu, přiřadí jim softwarové nástroje, řekněme licence, které mohou používat, a nadefinuje pracovní prostor pro ukládání a sdílení dat. A celá definice infrastruktury je otázkou několika kliknutí, což je obrovskou výhodou řešení na cloudu, a vše je schopen vytvořit člověk bez znalosti systémového inženýra. Ke všem aplikacím v rámci V6 řešení na cloudu je jednotný přístup skrze kompas, rozdělený na oblasti s jednotlivými skupinami aplikací. Všechny aplikace, jako například systém CATIA, mají nové sjednocené uživatelské rozhraní se zvětšenou pracovní plochou s relevantními funkcemi. Se systémem CATIA V5 pracuji už dlouho. Přesto byl pro mě přechod na nový vzhled a ovládání relativně rychlý. Méně mi vyhovovala jen menší možnost nastavení uživatelského rozhraní, což by měla umožňovat následující verze systému. Velkým pomocníkem pro rychlou práci je i výkonné fulltextové vyhledávání s možností dalšího následného třídění nalezených informací, 3D dat a dokumentů v jednotné databázi. Při přechodu z verze 2012X na verzi 2014 bylo třeba převést veškerá CAD data na cloud. Tento převod se realizoval velmi jednoduše exportem dat do formátu 3D XML a následným importem do cloudového prostředí verze 2014. Řešení Concept Innovation, které konstruktérům umožní provést základní pevnostní výpočty, zaujme konstruktéra především jednoduchostí ovládání. Konstruktérovi s výpočtem pomáhá průvodce, který za něj hlídá zadání všech informací, které jsou pro výpočet potřebné. Řídící výbor projektu sice rozhodl, že nebudeme pokračovat v projektu F-Bike směrem k další certifikaci letajícího kola, ale současně bylo rozhodnuto, že projekt letajícího kola přejde pod management firmy Evector a bude pokračovat na jiné architektuře vznášedla, které lépe podpoří jeho plnou certifikaci a případnou sériovou výrobu.
Technodat a nástroje Dassault Systems by se měly podílet na této další fázi projektu.